Vy jste měli takovou truhlici s pokladem. Tady, pak jsou odměny tady ještě, jo? Tady jsou tu odměny. Vysvětlete to. Tak si to musíte rozdělit. Všechno si to musíte rozdělit. Vysvětlete to. Počkat, ještě tady něco je. Radši to. Je to taky rozdělené. Tam pak máte pitíčku každý, jo? Tam je slunce. A to taky rozdělení. Počkat, tak toho si